Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. Ahoj. Jsme tady s Dušanem, přesně tak. A my dneska natáčíme spolu rozhovor za chvilku, ale řekli jsme si, když už jsme na náměstí Jiřího z Poděbra, to tady poznáte podle toho kostela kubistického, tak se zastavíme tady, před slavným neslavným krámkem 12 kmenů. Já jsem ti vlastně včera teprve řekl, že to patří teda vlastně nějaký sekti. Ty jsi sem chodil nakupovat, ne? Já jsem chodil nakupovat, my chodíme do Zdravé Vyši častěji, to je několik v okolí. A tyto má zaujali, že mali jiné věci, ale byly katastrofálně drahé. Jo, jo, jo. A jsou stále drahé, katastrofálně. Na to, že to vyrábí děti, tak je to docela drahý, ne? Ty jsi ma šokoval, prostě, že to je sekta, s jakými dětmi, co si robí, nekalé úmysly mají. A ještě potom mě překvapilo, že vošel jsem dnu a všichni na mě hovorili anglicky. Mm. Americká angličtina, co hovorím, Američani přišli do Prahy predávat zdravou výživu, to je zvláštní. A na druhýkrát, když jsem išel, tak zase tam byli Němci nějaké, zase jiní lidé. Yes. Potom přišla nějaká paní starší, já jsem si hovoril, že je taková zvláštní znožka zahraničních, já nevím, individuí zvláštních. Ale mě vůbec mě nenapadne vlastně, že by to mělo být sekta. Nenapadlo tě to i tou výzdobou, jak je to takový jako zvláštní, takový starosvětský? Řekl jsi, proč jsi to jenom podivil? Já jsem známý sektár, ale tohle mě nenapadlo. Dobře ty. No tak prosím vás, tohle je ten obchůdek, jo? Oni mají samozřejmě jako skvělý výrobky, to prosím vás, jo, jo. Chutná tě to tam, ne? Moc dobré, zdravé a ty děti to vyrábí fakt dobře. Ne, oni to vyrábí samozřejmě dospělí, jo. Jinak dneska je pátek, takže oni zrovna odjíždějí, protože v pátek je sabat. Pozor, natočil jsem sérii videí, ve kterých jsou svědectví lidí, kteří tam byli na té jejich návštěvě. A můžete se od nich nechat inspirovat, protože když pojedete s nima na ten pátek, tak víte, po čem pátrat a co sledovat, třeba jak odvádějí ty děti a podobné věci. No. Je, je to masakr. No tak jo, tak se mějte krásně a my jdeme natáčet skvělý rozhovor. Čau.